Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Já tam mám trošku ozvu, Vladimíre. Tak ještě jednou vás velice zdravím ze studia Beta. Od komentovaných zpráv dnes máme 25. listopadu 2018. A já tady vítám vedle sebe Vladimíra. Vladimíre. Ještě jednou, dobrý večer. Tak dneska toho máme opravdu hodně, takže nebudeme váhat a pustíme se do první zprávy. Je to asi nejdůležitější událost, která se nesla celým týdnem, a sice hlasování o vyjádření nedůvěry Babišovi. Babišova vláda o důvěru ale nepřišla. Ke svržení kabinetu nedošlo. Menšinová vláda ANO a ČSSD v čele s premiérem a předsedou ANO Andrejem Babišem bude dál vládnout s důvěrou sněmovny. Pokus 6 opozičních stran zlikvidovat ji kvůli posledním informacím v takzvané kauze Čapí hnízdo nevyšel. Pro vyslovení nedůvěry vládě hlasovalo všech 92 poslanců ODS, Pirátů, SPD, KDU, ČSL, TOP 09 a STAN. K pádu vlády bylo zapotřebí nejméně 101 hlasů. Kabinet podpořilo 90 poslanců z ANO a KSČM, která vládu toleruje. 3 byli omluveni. Všech 13 přítomných členů ČSSD opustilo před hlasováním jednací sál, 2 byli omluveni. Především premiér Babiš a pak také vicepremiér a předseda ČSSD Jan Hamáček, lídři vládních stran, byli v kritickém hledáčku opozičních poslanců na schůzi k vyslovení nedůvěry vládě a museli čelit invektivám, zejména však předseda vlády. Zástupci opozičních stran, kteří jednání o vyslovení nedůvěry vládě vyvolali, kritizovali Babiše, který podle nich svými problémy zatěžuje nejen vládu, ale celou zemi a měl by proto odejít. Kritizovali i Hamáčka za liknavost, možná i alibismus a nejasnost chování ČSSD, která si chce udržet ministerská křesla ve vládě s ANO, ale bez Babiše. Slova opozice, která vyvolala téměř 8hodinovou schůzi dolní komory parlamentu, nepřinesla nové argumenty, proč by měla vláda ANO a ČSSD skončit. A Babiš zopakoval, že neodstoupí a svým kritikům vzkázal, ať se ho pokusí porazit ve volbách. Takže Vladimíre, ty k tomu budeš mít zajisté komentář. No to je v celku jasné, že to tak dopadne. Já už jsem tady minulý týden, nebo ještě předtím, před hlasováním o té důvěře, nebo nedůvěře, tak jsem říkal, že to je bouře ve sklenice vody, protože bylo naprosto jasné, že bez poslanců ANO, pokud by se nikdo neutrhl, a přitom, že oznámil dopředu Hamáček, že alibisticky odejde jeho poslanci, takže to je jasné, že tu nedůvěru této vládě nemohou poslanci vyhrát. Nicméně velice důležitý aspekt tady byl u Tomia Okamury a u SPD. Tomio Okamura udělal velkou chybu, že se nechal vyfotit na tiskové konferenci u toho demobloku, debilizačního bloku, kampáně Kalousků a podobných idiotů, a že neudělal to, že neudělal vlastní tiskovou konferenci. On to potom vysvětloval celkem logicky. SPD jako demokratická strana uznává ANO jako suverénního vítěze voleb, ale nevidělo jinou cestu, jak dostat z vlády zrádcovskou, protilidovou, protinárodní, prounijní a promigrační vládu, teda koaliční stranu ČSSD, předsedy, člena vedení Aspen institutu pana Hamáčka. A to byl cíl Tomia Okamury, aby se dostala z vlády tato strana, která škodí. A ono, na druhou stranu to vidíme na chování nově jmenovaného ministra zahraničí pana Petřička, který je plně řízen pochem. A já bych řekl, Soňo, jak ty si jednou napsala nebo říkala tady v rádiu, že jednotka hlouposti se jmenuje Klvaňa, tak já bych řekl, že zavedeme novou jednotku zrádcovství a to, ta jednotka se jmenuje Jeden Poche. Já jsem se tě chtěla, Vladimíre, zeptat. Většina mainstreamových médií tvrdí, že většina občanů České republiky je proti Babišovi, že nemá jeho důvěru. Jak to vidíš ty? Když to jdeme čistě z matematického hlediska, tak Babiš získal necelých 30% hlasů při loňských sněmovních volbách. To znamená, že jenom třetina těch, kdo přišel k volbám, a bylo to 60%, asi že 62%, tak jenom ta třetina z nich mu dala důvěru. Zbytek, tedy více jak 2/3 těch voličů, kteří přišli k volbám, tak mu důvěru nedali. A v tomto případě nehovořím o těch lidech, kteří k volbám nepřišli, protože těm asi je osud České republiky a jejich vlastní osud lhostejný, že nejdou k volbám. Takže z tohoto matematického hlediska má ten mainstream pravdu. Myslíš si, že by bylo lepší, kdyby byly předčasné volby? Já nevím. Jsou lidé, analytici, například docent Radim Valenčík, který tvrdí, že to nikdy není na škodu, když znova rozdají lidé karty. Ale já se nedomnívám, že by ty volby něco vyhrály, protože další pokus o Majdan, už několikátý pokus o Majdan v Praze, vyprovokovaný debilizačním blokem, ukázal, že tam není nějak velká síla, protože vezměme například Francii, tam když se jde demonstrovat, tak jsou tam 300-400 tisíc lidí, tady to byli jenom ti zaplacení. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Tímto pokusem o Majdán pan Kalousek a pan Soros a CIA a další, kteří chtějí Babiše dostat z vlády, tak jenom a jenom přispěli k tomu, že ti nerozhodnutí voliči, když vidí, jaké jsou na něj dělané útoky, tak řeknou, a na truc bych ho volil. Takže já nejsem přesvědčen, na rozdíl od našeho přítele Radima Valenčíka, že by něco nové volby vyřešili. Mohli by vyřešit jednu věc. Pokud by nebyly zase tak strašlivým způsobem cinknuté, tak by mohla se sněmovny zmizet taková kreatura, jako je pan Kalousek, mohl by zmizet pan Bělobrádek, pan Gazdík. Protože to jsou všechno strany, které jsou na hranici volitelnosti a navíc, a teď interpretují názor pana Radima Valenčíka, docenta Valenčíka, který tvrdil, že v případě nových parlamentních voleb, předčasných, by se nemuseli dostat do sněmovny ani sociální demokraté a komunisté. Tak já jsem zase četla, že komunisté posilují. Nicméně ještě k té kvalitní vládě, co říkáš na to, že vláda odsouhlasila pobídku investiční pro firmu BMW, která by měla na Sokolovsku postavit svoji pobočku a naše vláda to bude dotovat? A sice tak, že na 250 míst vychází, že to jedno místo bude dotováno 2 miliony. Přitom se ví, že ze zahraničí, vzhledem k tomu, že to je blízko hranic, budou dojíždět specialisté, kteří budou zaměstnáni právě ve své německé firmě a budou dobře placeni. A na ty posty, které tam zbydou těch dělníků, potom tam budou zaměstnáni naši lidé. Co na to říkáš, že chce naše vláda jak si vytvořit tedy míst, kde budou zaměstnávat Němce a my jim budeme jako stát poskytovat dotaci de facto 2 miliony na jedno místo. Já od samého počátku, od 90. let, nejsem příznivcem dotačních politik nebo dotační politiky našich vlád a bylo jich několik z jednoho prostého důvodu. Podívejme se na několik japonských firm, které tady a na další firmy, můžu jmenovat třeba rakouskou firmu potravinářskou Julius Meinl, který dostal dotace, dostal desetileté daňové prázdniny, a jakmile ty daňové prázdniny skončily, tak se Meinl stáhl a šel zase někam jinam na východ, kde to dostane taky, aby nemusel platit do našeho rozpočtu žádné peníze. Takže já nejsem příznivcem těchto dotací. Já jsem příznivcem toho, aby dotace dostávaly české firmy, které zaměstnávají české lidi. Například, podívejme se na příkladu Kopřivnické Tatry. Tam s velkou slávou tehdy v těch letech toho divokého východu zlatonosného se dostali mladí američtí manažeři, kteří tu fabriku vytunelovali, a teď to vzali do ruky čeští a slovenští majitelé a Tatra začala prosperovat. Podívejme se na Zetor. Já bych radši než tyto šílené dotace a navíc ještě finanční, který platíme výzečných daní, nesmyslné, bych raději viděl, kdyby byly dotovány naše české firmy. Či ryze české firmy, to je jedna věc. A druhá věc. Ohromný nesmysl z dlouhodobého ekonomického hlediska podle všech ekonomů, vzpomínám teď na pana Martina Kunšteka, který to tady říkal, je soustředovat českou v podstatě ekonomiku na montovny automobilového průmyslu, protože, jak známo, při jakémkoliv náznaku krize, přicházející krize, tak vždycky je nejvíc a nejdřív postižený právě automobilový průmysl. Já si myslím, že už tady těch automobilek je skutečně přehršle a je to naprosto zbytečné. Nehledě na to, že je tady spíše přezaměstnanost. Tady my máme nejnižší zaměstnanost, teda nejméně nezaměstnaných v Evropě, se dá říct. My jsme na tom snad z těch východních států na tom nejlépe. Jsme nejlépe na tom, ale já bych řekl, že vůbec v té východní Evropě ta zaměstnanost, co se týče těch procent, tak je celkem dobrá. Na rozdíl třeba od Itálie, Portugalska, Španělska, Francie. Protože například v Itálii v té skupině těch lidí do 35 let, tak tam je až 30% nezaměstnaných mladých lidí, protože školy, které jsou tam stejně vepsí jako ty naše, to je celosvětový trend, aby bylo lidstvo hloupější, tak nevychovávají žádné odborníky, nejsou zaměstnatelní. Ale u nás lidé jsou přece jenom na tom, co se týče zaměstnanosti, zaplať pámu, na tom lépe. Tak a teď tady mám zprávu, která také proběhla minulý týden. Ta zpráva je o norském Barnevertu a toho, co se tam děje. Mám tady vyjádření naštvané matky Evy Hrindové, která říká, že znovu se potvrzuje, že odebrat děti paní Michalákové je nespravedlnost. My jsme tento případ na Svobodném rádiu několikrát jsme o tom mluvili a věnovali jsme se tomuto tématu. Znovu a znovu se potvrzuje, že odebrání dětí paní Michalákové bylo hlubokou nespravedlností. Tehdy jí odmítli pomoci všechny naše orgány, činili jen nějaké formální kroky a paní Michalákovou nechali prakticky bez pomoci, pokud nepočítáme aktivity jednotlivců, kteří se snažili opravdu hodně. Znovu a znovu se potvrzuje, že varování mnohých byla oprávněná. Norská služba Barnevernet má problémy už i doma a jen se potvrzuje vše špatné, co bylo už dávno známo. Kdo z těch, kteří paní Michalákovou bez důkazu obviňovali, se dnes omluví? Kdo z těch, kteří odmítali pomoci, se dnes zastydí a pomůže nápravě? Máme k jejich tehdejším selháním mlčet? Pro mě osobně byla největší špína to, co pouštělo ven Šafrovo Fórum 24. Je to neomluvitelné a nelze toto periodikum žádné záležitosti brát vážně. Považuji to za zásadní selhání lidské, o novinářské ani nemluvě. Nevím, jak situaci napravit, ale bylo by na místě, kdyby naše vláda začala konat, a to nekompromisně. Nikdy není pozdě na napravení hlubokých křivd a nespravedlností. Je to ve vztahu k tomu, že Barnevernet zaměstnával svého odborného dětského psychiatra, který ovlivňoval to, jak by měl soud ohledně umístění dětí do adoptivní péče, jak by měl dopadnout. Tento člověk byl shledán, že je vinný tím, že je to pedofil. Tak co se týče paní Michalákové, my jsme o tom několikrát hovořili a na druhou stranu jsme neusilovali o to, abychom ji sem vzali do rádia a vysvětlím proč, protože je velice obtížné najít pravdu a není dobré slyšet jenom jednu stranu. Na druhé straně je vcelku jasné, proč tehdy v osobě pana kapitána byl ten laxní přístup českého státu. No, musíme si uvědomit, že norské fondy přispívají ku příkladu, a to se moc neví, i na chod českých ministerstev, konkrétně i na chod ministerstva vnitra. Takže kdyby se česká vláda, jakákoliv, příliš snažila pomoci své občance při tom, že to vypadá tak, že to je opravdu zvěrstvo, co udělali Norové, no tak by tyto norské fondy mohly taky vyschnout a to si nikdo nechtěl dovolit. Já si myslím, že zatím také lze dohledat paní Marksovou, bývalou ministryni, paní Šabatovou a tak dále. Je to opravdu zoufalé, co se tady děje. Podívejte se na ten paradox. V současné době od 10. ledna sedí v pakistánské věznici prostitutka, dělala eskort ve Švýcarsku, a pašeračka heroinu, ta Tereza Hušková, myslím, že se jmenuje. A český stát požádal, protože nemáme s Pakistánem smlouvu o vydávání vězňů, tak u pašeračky vyvíjí snahy, včetně českého velvyslanectví v Pakistánu, o to, že by mohla být po odsouzení, pokud bude odsouzena, protože tam je to nějaké podivné, převezena do Čech. U prostitutky a pašeračky heroinu. Ale u matky, kterému byly ukradeny děti, český stát se nijak neangažoval. A to je špatné. To je svinstvo. A máme tady další zprávu. Podíváme se do Izraele, kde je náš pan prezident Miloš Zeman. Prezident České republiky Miloš Zeman je daleko více než jen blízký přítel Izraele. V rozhovoru před svou návštěvou v Izraeli při příležitosti otevření Českého domu v Jeruzalémě vyjadřuje svůj názor na konflikt. Jak je možné mluvit s teroristy, jako je Hamas, nebo vést vyjednávání s nedemokratickým orgánem, jako je palestinská samospráva? Tak to je otázka a pan prezident odpovídá. Kdyby to záleželo na Miloši Zemanovi, Česká republika by byla první zemí, která by přesunula velvyslanectví v Izraeli z Tel Avivu do Jeruzaléma. Prezident, kterému je 74 let a který byl zvolen podruhé před několika měsíci, mluvil o svém záměru přesunout velvyslanectví již při své první návštěvě v Izraeli před 5 lety. Nicméně se mu do cesty postavila Evropská unie. České diplomatické zájmy a záležitosti ohledně financování. Příští týden se Zeman vrátí do Jeruzaléma poté, co jej navštívil v roce 2013, aby si splnil část svého snu, a to je právě otevření Českého domu v Jeruzalémě. Při velkolepé akci k výročí 70 let nezávislosti Izraele, kterou nedávno uspořádal izraelský velvyslanec v Praze Daniel Meron, se prezident Zeman vyjádřil, že Český dům bude předposlední krok v procesu přesunu velvyslanectví. Z jeho iniciativy byla tato akce uspořádána na slavném Pražském hradě, kde je sídlo prezidenta republiky. Izrael se tak stal první zemí, pro kterou byl prezidentský hrad k dispozici pro uspořádání takové národní události. A to, co řekl pan prezident, můj přístup, pro který jsem velmi kritizován, je, že islám nepatří do Evropy. A toto potom ještě dále rozváděl. Pan prezident má opravdu, myslím, velmi dobré přátelské postavení v Izraeli. Takže, Vladimíre. O tom, že pan prezident má slabost pro Izrael a vždycky měl, se ví už od od samého začátku, kdy se objevil na politické scéně v roce 89. Za druhé, akt přeložení velvyslanectví do Jeruzaléma jasně hovoří o protiislámskému a protiarabskému zaměření toho přenesení těch vyslanectví, protože Jeruzalém je, jak známo, město, kde působí jak islám, tak křesťani, tak i židi. A tím, že by se ty vyslanectví z Tel Avivu přenesli do Jeruzaléma, by v podstatě by to byl jasný signál k tomu, že ten, kdo to podporuje, je na straně Izraele. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že nebýt Izraele, tak ta islámská expanze, ten exodus těch islamistů, džihadistů a já nevím koho ještě sem do Evropy by se ještě navýšil. Takže Izrael je opravdu taková hráz proti. No a k tomu, jak říká, že do Evropy islám nepatří, tak to jenom potvrzuje slova izraelského premiéra Netanyahua, který už více než před rokem prohlásil, že se nelegální migranti islámští do Izraele nesmí dostat a taky tam je trestným činem je ubytovávat a zaměstnávat. Tak a ještě jedna novinka, protože Izrael odmítl globální pakty. Ano, Izrael odmítl globální pakty, protože se to týká také Izraele. A pak tady máme další informaci. Do 2 měsíců první uprchlické děti v České republice. Šojdrová doufá, že Hamáček pošle do Řecka dopis, jak prý slíbil. Europoslankyně Michaela Šojdrová za KDU ČSL v rozhovoru pro info.cz uvedla, že děti bez doprovodu, které by si mohla Česká republika vzít v řeckých uprchlických táborech, jsou. Šojdrová uvedla, že v Řecku osobně zkoumala situaci dětí, které tam žijí bez rodiny či jiného doprovodu. Řecká ministerstva jsou podle jejich slov připravena pomoci s přemísťováním dětí. Rezort vnitra by však musel vznést oficiální žádost. Pan ministr Hamáček slíbil, že dopis pošle, uvedla žena, která dlouhodobě lobuje za to, aby Česko přijalo sirotky uprchlíky. Svoji cestou do Řecka plnila úkol premiéra Babiše, aby vytipovala konkrétní děti. Nedoprovázených dětí se v Řecku nyní nachází 3400. 14% z toho představují děti, které pocházejí ze Sýrie. Děti, které jsou mladší 14 let, je jich tady do 10%, poznamenala ke svým poznatkům z dvoudenní cesty Šojdrová. Přání ministerstva vnitra, že by chtělo přijmout především děti do 10 let, je však podle všeho nesplnitelný. Takových dětí prý příliš není. Více je nedoprovázených dětí ze Sýrie do 13 let. Těch by mělo být 37. To jsou čísla, která vycházejí z řecké evidence, zmínila Šojdrová. Vladimíre, tak co ty na to? Kdyby to bylo v letech, středověkých letech, kdy byly nájezdy islamistů, Mohamedánů, tehdy Osmanů, Turků do Evropy a tato dáma by toto prosazovala, tak by byla lámána v kole. Protože si musíme uvědomit jednu věc. Ani jeden z těch muslimských uprchlíků nemluví pravdu. Nakazuje jim to přímo prorok Mohamed a Alláh, že se káfirům lže. Tyto děti sem byly záměrně posílány, aby je takovéto hloupé stvoření, aby obměkčili, aby je tady přijali a oni okamžitě zásluhou neziskovek, které se s tím živí, vypožádali dle ženevských konvencí o přijetí, a mají na to právo podle těchto konvencí, o přijetí všech členů svých rodin. Takže my si tady vezmeme 30 takzvaně syrských uprchlíků, protože nikdo neví, odkud jsou, že nemají doklady nikde nic. Tak oni je budou instruovat, co mají říkat. Přesně samozřejmě. Tak, ale za chvíli tady budou mít, za chvíli tady každý ten 13-14 letý kluk bude mít 30 členů rodinu a mnoho z těchto dětí už bojovalo v islámském státu proškoleno. A bylo proškoleno džihádem. Paní Šojdrová, to je opravdu, já bych řekl, že to je typický produkt nesmyslného pseudohumanistického myšlení bez uvědomění si následků a škodící této republice. Já jenom doufám, Soňo, že se nenajdou příznivci KDU ČSL, protože když jsem viděl, kolik lidí stvolili do Senátu, takže nezvolej tu dámu znova do Europarlamentu, protože tam jenom bude České republice škodit takováhle ženská. Tak já si myslím, že celá její akce je hlavně zviditelnění se právě před volbami do Evropského parlamentu. Podíváme se na další zprávu. Ještě jednu větu. Ona prohlásila, že už se jí hlásí 50 rodin, které by je chtěli adoptovat. Ale mezi těmi 50 rodinami jsem neslyšel rodinu paní Šojdrové. No, tak to já taky ne. A paní Šojdrovou teďka necháme být a doufám, že se tam nedostane na to dobře placené křeslo, kvůli kterému klidně bude likvidovat Českou republiku. Tak podíváme se do Francie. Proti vládě demonstrovalo přes 100 000 Francouzů, 20. Jedná se o další víkend, kdy ve Francii stávkují tzv. Žluté vesty. Přes 106 000 účastníků registrovalo francouzské ministerstvo vnitra v sobotu v 17:00 středoevropského času na demonstracích žlutých vest. Jejíž protestní hnutí je namířeno zejména proti plánu vlády zvýšit od ledna ceny pohonných hmot. Policisté po celé Francii vzali do vazby 130 lidí a v Paříži, kde byly události nejboutlivější, utrpělo zranění 20 osob, včetně 4 příslušníků pořádkových sil. Francouzský prezident Emmanuel Macron na Twitteru odsoudil násilí ze strany demonstrantů. No to je skoro jak ve Španělsku před rokem. Podle ministerstva vnitra v sobotu uspořádaly žluté vesty více než 1600 akcí. Největší protest se konal na pařížské třídě Champs-Élysées, kde bylo v průběhu dne na 8 000 lidí. Manifestace zde však nebyla povolena a při střetech policie s účastníky bylo podle televize BFM TV zraněno 20 lidí, přičemž jeden demonstrant utrpěl těžké zranění ruky. Na místě už údajně zůstává jen 400 účastníků protestu. Zpráva je ze dneška. Prezident Macron večer v prohlášení na Twitteru poděkoval policii za odvahu a profesionalitu a odsoudil projevy násilí. Hanba těm, kdo je, tedy policisty, napadali. Hanba těm, kteří napadali další občany a novináře. Hanba těm, kdo se snažili zastrašovat volené zástupce. V republice není místo pro takové násilí, napsal. Francouzská média následně informovala o incidentu na demonstraci v Toulouse, kde 2 reportéři údajně činili pokusu o lynč. Pracovník televize BFM TV Jean-Wilfried Forkes uvedl, že lidé ve žlutých reflexních vestách na ně křičeli, že jsou agenti vlády a bastardi. Načež se z vypjaté situace snažili za doprovodu bezpečnostních pracovníků utéct. Forkes se 2 strážci, ale desítky demonstrantů zahnali do obchůdku, kde za ním vedoucí musela zatáhnout bříš. Utíkali za mnou, chtěli se vrhnout na novináře, řekl 53-letý reportér. Z úkrytu se dostal až poté, co policie rozehnala lidi shromážděné před obchůdkem. Vedení BFM TV incident v centru Tule odsoudilo a chování demonstrantů označilo za nepřípustné. Ministr vnitra Christophe Castaner uvedl, že v celé Francii bylo dnes zadrženo 130 účastníků protestů, z toho 42 v Paříži. Právo demonstrovat patří mezi základní práva. Právo narušovat, překážet a ničit bude systematicky trestáno, řekl Castaner na tiskové konferenci. Akci žlutých vest se podle ministerstva vnitra v podvečer účastnilo 106 301 občanů. Deník Le Monde nicméně uvádí, že číslo ministerstva vnitra nelze brát jako zcela exaktní, protože u hnutí tohoto druhu je těžké stanovovat účast. Aktuální údaje však svědčí o menší mobilizaci, než jakou Francie zažila na začátku protestu žlutých vest 17. listopadu. Tehdy se večer hovořilo o 282 710 protestujících a více než 200 zraněných. Takže Francie. Za chvilku se tam, jestli to chceš okomentovat, a já tam samozřejmě pak ještě mám další zprávu potom k tomu. Francie povstala. Údajně proti zdražování benzínu a nafty. Ale ono to tak není. Proč Macron a jeho vláda svedla spotřební daň na benzín a naftu? Naši hlupáci na těch diskuzích píšou, teď oni mají, my máme třetinové platy než Francouzi a taky máme vysoké ceny. Oni ty Francouzi totiž na rozdíl od Čechů nesouhlasí s tím, že vláda, francouzská vláda, jim okrádá peněženky, aby měla peníze na dávky migrantům. Toto je všechno proti migraci. A největší tragédie všech států vlastizrádných vlád v Evropské unii, největší vina je, že na vlastní lidi posílají ozbrojené pozuby, vyzbrojené, obrněné policejní jednotky a ty samé jednotky při řádění migrantů a černochů po Paříži, a jsou na to videa, utíkají jak krysy. A to je to největší neštěstí. Francie povstala. Francie neustane, protože Francie vidí, že se na ně řítí chalífát a bude se bránit. A toto já se obávám, že by mělo postihnout celou Evropu, jenomže u nás v knedlíkovém Česku budeme protestovat akorát tak za zachování Evropské unie. Já když jsem, Soňo, viděl, já jsem rozčilen, když jsem viděl fotky se 17. listopadu, jak tam ti protestující nesli nad hlavami obrovskou vlajku Evropské unie, tak jsem si říkal, o sancta simplicitas. Tak. Slovy Jana Husa, protože to jsou lidi, kteří tam demonstrují za to, aby jim byly podřezávány krky, jako dneska se to stalo v Innsbrucku, kde 21-letého kluka chtěli podříznout a utrpěl těžké zranění krku, byl teda kolem jdoucími před 2 útočícími Afgánci, migranty, zachráněn, odvežen do nemocnice, ale pozdě, podlehl tomu. Tam všem těm pozůstalým těchto zavražděných lidí v Evropě, těm bych dal slovo, aby hodnotili tyto jejich vlastní vlády, které dopustili, aby jejich vlastní nevinní lidé, děti, byli vražděni. Já jsem chtěla jenom říct, že na tom krku opravdu je tam velmi nebezpečné místo tepené, jsou tam důležité tepny a krvácení z nich de facto potom vede k úmrtí. Podíváme se na další zprávu. A sice, jak zareagoval na protesty žlutých vest Trump. Trump se na Twitteru obul do francouzských protestů. Nejsou fér vůči USA. Americký prezident Donald Trump na Twitteru zkritizoval francouzské demonstranty, kteří protestují proti zvyšování cen paliva. Obvinil je, že si neváží toho, co pro ně USA udělali. A okomentoval celou záležitost na Twitteru. A sice takto, rozsáhlé a násilné francouzské protesty neberou ohled na to, jak špatně Evropská unie zachází se Spojenými státy v otázkách obchodu nebo na spravedlivou a přiměřenou platbu za naši skvělou vojenskou ochranu. Obě tato témata musí být brzy napravena, napsal Trump na Twitter. Tak ještě. Velké protestní akce proti zvyšování cen pohonných hmot odstartovaly 17. listopadu, jak jsem již četla. A teď se podíváme, jak ta cena stoupala. A sice o 23% na 1,51 eura. To je kolem 39 korun za litr. Francouzská vláda zvýšila ceny navzdory poklesu světových cen ropy. Právě snižování cen ropy se dotkl americký prezident ve svém dalším tweetu, v němž vyzdvihl jejich příznivý dopad na americké hospodářství. Je to tak skvělé, že cena ropy padá. Děkuji, pane prezidente Ted. Připište to, což lze přirovnat k velkým daňovým škrtům, k dalším dobrým ekonomickým zprávám, napsal Trump. Inflace klesá. Slyšíš to, Fede? Dodal Trump na adresu amerického federálního rezervního systému. Fondu. No. Tak to byla reakce docela úsměvná. Protože oni žijí v bublinách. On si myslí, že všichni lidé v Evropě se sednou na zadek, že nás tady američtí vojáci v rámci jednotek NATO, že tady si jezdí, že se tady chovají jako doma a že nás tady chrání, ale oni nás tady chrání před námi samotnými. Já se jenom obávám, aby kromě těch francouzských ozbrojených složek se do těch demonstrantů nepustili i vojáci NATO. Na druhou stranu se musíme podívat na to, jak jsou některé státy v Evropě totálně vůči té Americe servilní, že od nich chtějí kupovat jejich frekovaný plyn, jo, protože tady, to, já nevím, jestli to máš ve zprávách dnešních, ale jenom v krátkosti, Rusové už mají tři linky na skapalňování plynu, který od něj kupují Spojené státy, ty si na to kupují další tankery. Odpluli směr Ameriky. Oni si kupují za normální běžné ceny, tam to přivezou do Ameriky, předali tam známku, že to je americký frekovaný plyn a posílají to do Evropy za 30% nárůstem ceny a takový Poláci to debilové kupujou. Takže, a jsou spokojení. A jsou spokojení, Američani samozřejmě taky. Protože ten americký plyn je prostě super. Samlístě samozřejmě, že to je ruský plyn, to jim vůbec nevadí, jo. Ale takže se nemůžeme divit, že Trump jásá, protože Amerika takhle vydělává na debilitě z Evropské unie a vlád evropských členských zemí vydělává docela slušný peníze. A všechno to platí i lidi. Ale ještě k tomu Trumpovi, tak on jako říká těm demonstrujícím, jaký jsou špatný a že prostě nepodporují USA, že teďka klesá cena ropy, ale Francie zdražuje. No já nevím, jestli si to pořádně vůbec přečet, proč demonstrují. Ale zůstáváme tady u problému Amerika, Evropa. Washington chce zabránit vytvoření evropského NATO. Brusel už ale učinil první kroky. Plány Evropské unie na vytvoření vlastní armády vyvolávají obavy ve Washingtonu. Podle odborníků je skutečným důvodem jejich obav ten fakt, že Američané nejsou ochotni ztratit vliv v Evropě. Washington neskrývá svou nespokojenost s plány Evropské unie, které se týkají vytvoření vlastní obranné struktury. Stálý zástupce USA v Evropské unii Gordon Sondland požaduje, aby evropské úřady vyjádřily své stanovisko ohledně dané iniciativy. Pravidelně přesvědčujeme typického voliče ve Spojených státech o tom, proč naše země s ohledem na všechny své problémy každoročně odešle desítky miliard dolarů na ochranu Evropy před Ruskem a jinými nepřátelskými silami, i když by tyto peníze mohly být vynaloženy na domácí potřeby USA, prohlásil americký diplomat. Plány Evropské unie byly pro Washington nepříjemným překvapením a způsobily ostrou negativní reakci. Americký prezident Donald Trump osobně vyzval země Evropské unie, aby více přispívaly na financování NATO. A říká, všichni moc vědí dobře, že hlavním cílem NATO, bez ohledu na to, co říkají američtí politici na veřejnosti, je legalizovaná okupace Evropy, především pak Německa. Tak to řekl někdo jiný, pardon. Prohlášení americké strany není ničím jiným než pokusem vyvinout tlak na Evropskou unii. Washington se zcela jasně pokouší ukázat Bruselu, kde je jeho místo, vysvětlil v rozhovoru pro Russia Today Prochvatilov. Takže to se omlouvám, to byl pan Prochvatilov. Myšlenka vytvoření celoevropské armády, která nebude závislá na Severoatlantické alianci, byla posuzována již před více než 10 lety. Přechod k vytvoření takové struktury však od donedávna nebyl možný. Proti takové iniciativě byl totiž hlavně Londýn. Brexit však dal evropským zemím příležitost vrátit se k myšlence vojenské autonomie. Nicméně roli dirigenta amerických zájmů v Evropské unii v současnosti převzala Varšava. Polský ministr obrany Marciusz Błaszczak uvedl, že se země postaví proti vytvoření celoevropské armády, jelikož pro obranu Evropské unie je zde již NATO. Odborníci však pochybují, že bude Evropská unie poslouchat názor polské strany. Takže Vladimíre. Poláci jsou jasně protiruští. Na druhou stranu si musíme uvědomit, proč tolik Trump řve. On to je totiž to, co říká, že vynakládají peníze na obranu Evropy, lež. Ohromná lež. Oni vydávají ty peníze a všechny členské státy Evropy na to přispívají ze svých rozpočtů, ne na obranu Evropy, ale na vytváření dalších a dalších základen amerických vojáků v rámci jednotek NATO kolem Ruské federace. Už jsou tam v prstenci, je jich tam 167 a další se chtějí budovat. Další chtějí vybudovat v Polsku 2, chtějí vybudovat další základny v Pobaltí, chtějí vybudovat základny poblíž Kaliningradu. Takže toto jsou peníze, které od nás a ze všech členských evropských států Trump chce, a přitom je to jenom pro americké zájmy v boji proti připravované válce proti Rusku. Na obranu Evropy nedal Trump a celé NATO ani korunu, protože kdyby mělo NATO skutečně bránit Evropu, tak podle platných zákonů by mělo postavit hlídky, námořní hlídky a pozemní hlídky ze všech členských států a vojsk NATO na obranu šengenského prostoru a nepouštět se migranty. To by byla obrana Evropy. Ale to, co říká Trump, je lež. Jsou to peníze, které chce dostat z evropských členských států NATO na přípravu války proti Rusku. Nic jiného se nejedná. No, nehledě na to, že všechny země, které jsou ve Středomoří, mají vojenské flotily, které by mohly klidně zabránit právě přílivu migrantů přes Středozemní moře, ale žádný stát je nevyužívá, takže ono to všechno je takové pokrytectví. Ale, to je nejenom otázka na to, ale je to, tam to jsou, si spletla dvě věci dohromady. Jedna je vojenská otázka, kde NATO je hlavním či hybatelem vojenství. Všechny armády jsou členem NATO. Takže když by jednotky NATO, velení NATO rozhodlo, že bude hlídat Středozemní moře, tak ať se to státům líbí nebo ne, co to bude dělat. Když když vlastní země, tak ty rozhodují, to je zase politická otázka. Samozřejmě. Takže to se nedá směšovat. Nedá, nicméně. Ani na to, ani vlády evropských. Není tady politická vůle. Nechtějí zachránit Evropu. Tak a teď se rychle podíváme do Sýrie, kde došlo k útoku s chlorem v Alepu a ten se stal možným pouze kvůli západní pomoci povstalcům. V sobotu syrská média oznámila, že ozbrojenci bombardovali obytné čtvrti v Alepu jedovatým plynem. Mělo se jednat o chlor. Syrské ministerstvo zahraničí v neděli prohlásilo, že ostřelování Alepa raketami s chlorem se stalo možným kvůli tomu, že Západ pomohl ozbrojencům získat chemické zbraně pro provokaci s chemickými útoky. V sobotu syrská vládní agentura Sana oznámila, že ozbrojenci, kteří se ukrývají na severu od města Alepo, zaútočili na čtvrtě Chalidia a Zahra náboji obsahujícími chlor. Bylo hospitalizováno přinejmenším 55 lidí. K útoku na Alepo došlo kvůli tomu, že některé země pomáhají ozbrojeným skupinám získat chemické prvky. Stojí to v dopise syrského ministerstva zahraničí, který poslalo generálnímu tajemníkovi OSN a Radě bezpečnosti. Po útoku na místo dorazili ruští chemičtí experti. Mluvčí ruského ministerstva obrany zopakoval předešlá obvinění Moskvy, která tvrdí, že skupina Bílé přilby se snaží zinscenovat provokaci pomocí chemických zbraní v deeskalační zóně v Idlíbu a obvinit vládní síly z použití chemických zbraní proti civilnímu obyvatelstvu. Ruské centrum pro usmíření znesvářených stran varuje, že v budoucnu přijdou další podobné útoky. Ruské ministerstvo obrany uvedlo, že ozbrojenci do Sýrie přepravili 20 beden s jedovatým chlorem. 9. října teroristé Islámského státu zaútočili na ozbrojence fronty An-Nusra v syrské obci Al-Lataminách. Zabili přitom přinejmenším 2 příslušníky bílých přileb a zabavili přinejméně 2 kanistry s chlorem. Podle ruského ministerstva obrany byl tento chlor později přepraven na jih Alepa a předán teroristické skupině Huras al-Din, která je napojená na Islámský stát. To je jedna zpráva, jestli chceš. Já tady mám ještě potom velice krátce. Velice krátce. Mm-hmm. Je to už asi 2 nebo 3 měsíce, kdy ministr zahraničí Ruské federace Sergej Lavrov oznámil, že lze čekat v podání bílých přileb, které v podstatě slouží zájmům Spojených států, Francie, Velké Británie a hlavně Islámského státu, další provokativní útok chemickými zbraněmi. A teď to znova potvrdili. Jsou tam, kde jsou bílé přilby, ty se nejdřív odtáhly, aby se zase vrátili. A vrátili se někteří z nich, z těch bílých přileb, a už je tam chemický útok. Ty povstalci ten chemický zbraně dostávají od koho? No samozřejmě od západu. Amerika, ty to podporují. Británie. A také od soudů. A Saudové, samozřejmě Saudové. Tak já ještě okomentuji tu zprávu minulou. Ruské letectvo zabilo ozbrojence, kteří stáli za sobotním chemickým útokem v Alepu. Novinářům to v neděli oznámil mluvčí ruského ministerstva Igor Konašenkov. Cíle, které se nacházejí v demilitarizované zóně v Idlíbu, identifikovala ruská rozvědka, na ně pak zaútočilo ruské letectvo. Ruské vzdušné kosmické síly udeřily proti odhaleným pozicím dělostřelectva teroristů, kteří večer 24. listopadu ostřelovali civilisty ve městě Alepo chemickými náboji, oznámil mluvčí. Dodal, že během útoku byly všechny cíle ozbrojenců zničeny. Ruské ministerstvo zahraničí označilo sobotní útok za pokus uškodit normalizačnímu procesu v Sýrii a dodalo, že útok má být jednoznačně odsouzen všemi mezinárodními společenstvími. V sobotu syrská vládní agentura Sana oznámila, že ozbrojenci, kteří se ukrývají na severu od města Alepo, zaútočili na čtvrtě Chalidia a zahrá náboj obsahujícími chlor. Takže, Vladimíre, jak vidíš, tak Rusové opravdu zakročili velmi rychle. Ale pozdě. Tam totiž bylo u toho Alepa demilitarizované pásmo. To znamená, že tam by měli být jenom civilisté, jenomže oni ti džihadisté se tváří jako civilisti, oni nenosí uniformy. Takže tam by to chtělo opravdu udělat pořádnou vojenskou operaci a všechny tyto džihadisty tam by to chtělo zlikvidovat, protože pokud to nezlikvidují, tak si je tam budou Američani pěstovat, jako to dělají doteďka. V další zprávě se dozvíme sice nové informace, ale bude se to vztahovat i k té zprávě, o které jsem teďka mluvila, a sice o útocích na Blízký východ. Petr Bystroň, prezident Německa, situaci bělochů v Jihoafrické republice zlehčuje. Spolkový prezident Steinmeier nesprávně posuzuje realitu Jihoafričanů. Země je daleko od snu o, v uvozovkách, duši, kde by různé etnické skupiny spolu žily v míru. Naopak, jihoafrická společnost je otřesena násilím. Země má 10. nejvyšší míru vražd na světě, řekl Bystroň. Politik AfD navštívil Jihoafrickou republiku na konci letošního srpna na několik dní a setkal se s příbuznými zavražděných bílých farmářů. Jejich riziko z úmrtí je v Jihoafrické republice 3x vyšší než v ostatních částech populace, uvedl Bystroň a připomněl plány vlády vyvlastnit bílé zemědělce bez náhrady. Federální vláda by měla přestat skrývat a ukončit násilí proti bílým farmářům v Jižní Africe, požádal člen AfD. Namísto mírového soužití v zemi převládá atmosféra strachu a nedůvěry. Také hospodářství těžce trpí strukturálními diskriminací bělochů místní vládou. Zatímco země jako Zambie a Tanzánie rostou, růst bývalého jihoafrického ekonomického motoru se zmenšil téměř na nulu. Nově zavedené rasové kvóty ve firmách brání náboru kvalifikovaných pracovníků. Pod apartheidem bylo v Jižní Africe 17 rasových zákonů. Dnes je to 114. Učitelé a inženýři jsou v důchodu kvůli svojí v uvozovkách bílé barvě pleti. Masivní vzdělávací deficity, pravidelné výpadky elektrické energie jsou výsledkem. Zatímco členové vedení ANC jako předseda Cyril Ramaphosa se stal nepředstavitelně bohatým, časopis Forbes odhaduje jeho jmění v roce 2015 na $450 milionů. Ekonomická situace Černochů se prakticky nezlepšila od konce apartheidu. Částečně se jejich chudoba ještě zvýšila. Aby bylo možné odvrátit pozornost od vládních selhání skorumpovaného vedení ANC, hledá vláda obětního beránka, a to bílé farmáře, varoval Bystroň. Nárůst brutálních nájezdů na farmy se díky tomu stupňuje. A jak jsem četla nedávno, tak i celková úroveň ve městě se velmi zhoršila. Lidé tam prakticky žijí v haldách odpadků, nic tam nefunguje, je tam chaos. Takže Kapské město opravdu za chvilku bude vypadat jako typická africká města. No tak to je typické africké město. Ale mě tady zarazila jiná věc. Poslanec AFD Bystroň, původem Čech, by se měl spíše zabývat tím, jak se jeho Německo postupně mění v nadvládu muslimů. A místo toho tady kritizuje Jihoafrickou republiku. Z Jihoafrické republiky utíkají 10 000 bílých obyvatel, původních farmářů a jejich rodin, kteří tam žili, já nevím, 200-300 let, protože tam je typická genocida bílé rasy. Já bych osobně radil všem bílým obyvatelům Jihoafrické republiky, aby utekli někam. Konkrétně Ruská federace je ráda přijme. No do Německa určitě nebudou moci. Nechali tam ty Afričany, Jihoafričany, aby se tam vybili navzájem, protože jakmile tam nebudou vůbec žádní bílí domorodci, říkám 200-300 let tam žijí, potomci prvních kolonizátorů Holanďanů, tak potom ten stát totálně zkrachuje, vybijou se tam navzájem, protože dělat neumějí a nikdy umět nebudou. Takže já bych panu Bystroňovi radil, aby se nemontoval moc příliš, se neangažoval v Jihoafrické republice, když totéž, naprosto totéž mu hrozí v jeho zemi. Když tam migranti veřejně na chodníku vykonávají velkou potřebu, tomu nevadí. Tomu nevadí. Ale, jak jsem se dozvěděl, AFD vadějí Benešovy dekrety. Ano. Tak a druhá jsme věc, o tom byli jsme první, kteří jsme o tom mluvili. Ano. Všimla jsi si jedné věci. Jediná strana, která byla ostře proti migraci a byla opravdu národovecká, Pegida, se vytratila. V informacích už je nezná, neslyšíš. O Pegidě už není slyšet. Místo toho se tam dostala AFD, která má v čele bývalou sluníčkářku, ale úplně zuřivou feministku. Atypická. Jo, správně gender. Správně gender, úplně to vede někam jinam. Já jsem prohlásil po volbách, když si se pamatuješ, v německých, když tam se dostala AFD, tak jsem řekl, že mám vůči AFD ambivalentní, to znamená nevyhraněný vztah. Jsou věci, které s nima souhlasím, a jsou věci, které mi vadí. Ale jestliže to vede takováto žena, nebo to není žena? Tak ono tam došlo k rozkolu a původní vůdkyně, lídrině vlastně se stáhla a vytvořili tam frakci modrých, ano. Takže AFD protože tam situace je složitá. No, je to celkem logické, protože ta původní lídrině, tak ta chtěla dělat politiku obdobnou Pegidě. Podobnou, to znamená odmítající, a to se nenosilo, to vadilo. Taky museli vystřídat právě touhletou osobou, o jejichž pohlavím nevím, jak ji mám nazývat. Tak ještě tady mám takovou zprávu, zajímavou je teda také z Německa a ta se skutečně vztahuje právě k tomu Blízkému východu. Oni tam byly ty dvě zprávy vedle sebe, tak to já se omlouvám, ale teď se bude vztahovat tato zpráva k Blízkému východu a také k jiným zemím, protože to, co se děje, je opravdu velmi nebezpečné. USA, je to ještě podotýkám zpráva ze hlavních zpráv SK, takže budu překládat. USA hrubě porušují mezinárodní právo, z německého Ramsteinu vraždí. USA organizují a řídí svoji bezpilotní, tedy dronovou vojnu, válku z Německa, a to ze svého vojenského přísně střeženého místa v Ramsteině v Porýní Falcku. Odtud startují téměř všechny smrtící dronové útoky na cíle v Africe a Blízké Asii nebo Střední Asii. Oznámil to Spiegel, odvolávající se na tajné dokumenty z USA, které má k dispozici OEI i investigativní portál The Intercept. Z Ramsteinu se přenáší potřebný signál přímo na drony a řídí je až na místo určení. Americká vláda používá bezpilotní letadla, takzvané cílené zabíjení, tedy beztrestné vraždění osob, které podezřívá z terorismu. Toto zabíjení jenom pouze na základě podezření realizují americké drony, především v Pákistánu, Jemenu, Iráku, Somálsku a Afganistánu. Všechno je zaznamenané v tajných dokumentech US Army. Tyto dokumenty se za jistých okolností mohou stát velmi nepříjemné i vládě v Berlíně. Ta už několikrát na dotazy odvážných žurnalistů alibisticky tvrdila, že údajně nemá žádné jednoznačné informace o tom, že by Ramstein sehrál centrální řídící roli v absolutně nezákonném vedení dronové války Spojených států. Spiegel však oznámil, že existují utajované záznamy německé vlády o tom, že Berlín má už léta detailní informace o tom, co se na americké základně v Ramsteině děje, a že si je dobře vědomí i toho, jaké právní důsledky by tato záležitost měla, pokud by všechno vyšlo na světlo. Podle těchto údajů informoval US Department of the Army 18. novembra 2011 německé ministerstvo obrany o tom, že v Ramsteinu je umístěné zařízení, které umožňuje nasazování amerických bezpilotních letadel na jakékoliv cíle. V tomto případě vláda v Berlíně jasně demonstruje svoji vazalskou pozici vůči USA a ukazuje, že Německo není suverénním státem, ale jen vykonavatelem doporučení každého amerického prezidenta. Bezpilotní letadla patří v USA už více let k arzenálu armády a CIA. Byl to především nositel Nobelovy ceny za mír Barack Obama, který udělal v boji proti terorismu a proti těm, které Washington označil za teroristy, drony za vyvolenou a oblíbenou smrtonosnou zbraň. Skvěle se s ní dají vraždit lidi, kteří nebyli nikdy žádným soudem odsouzeni a pouze Bílý dům vyslovil nad nimi svůj ortel smrti. Co na tom, že se nacházejí na území jiných států? Washington se v tomto případě obhajuje proti kritice různých organizací pro lidská práva tím, že má právo na ochranu svého území. Něco takového je vrcholem cynismu a antidemokracii. Působí to však rovněž groteskně, jako když prezident Ukrajiny Porošenko bezostyšně a cynicky tvrdí, že ukrajinská armáda, když vraždí na východě Ukrajiny svých vlastních soukmenovců, tak zároveň zachraňuje i svobodu celé Evropy před Ruskem. Tak za prvé v Ramsteinu je vrchní velitelství okupačních vojsk Spojených států. Spojené státy mají s Německem podepsanou smlouvu na 99 let, vazalskou smlouvu, kdy všechno, co politika, Bundestag řeší, přijímá, musí být schváleno Washingtonem. Tam samozřejmě je i vrchní velitelství leteckých sil v Ramsteinu, Spojených států a armád NATO. Ono to neznamená, že by z toho Ramsteinu startovali ty drony, ale tam je ty družicové řízení provozu. Tam oni přes družice to řídí a jedna z takových poboček právě hlavního velitelství Ramsteinu je i ve Staré Boleslavi v Lese, kde jsou jednotky našeho letectva v modrých uniformách, které jsou přímo podřízení velení jednotek NATO v Ramsteinu. A oni tam sledují právě ty špionážní družice a další družice vojenské tajné, které můžou ty drony řídit z toho místa kdekoliv na světě. A další věc. Všimněte si, když je nový kancléř, i v případě teďka Angely Merkelové, tak se na týden ztratila. No, protože si jela podepsat další vazalskou smlouvu do Washingtonu, do Spojených států. Němci nesmějí dělat to, co by chtěli, ale musí řídit se okupačními zprávami Američanů, kteří tam mají jako jediný z vítězních mocností furt svý jednotky a řídí tento stát. Je tam zmiňován Jemen a právě v Jemenu došlo k takovému útoku během víkendu, kdy byly bombardovány a zasaženy zase nějaké objekty a cíle i lidské v Jemenu. Jemen je tragický. Jemenců je mi strašně líto. Tam jenom je tam strašný hladomor, nemoci, 80 000 dětí měsíčně umírá hlady. Je to tam opravdu zoufalé. A jak vidíš, kdo to tam dělá? Kdo tam útočí? Bohužel Saudové. Ano, to je pravda, ale Saudové. Čí jsou ty zbraně, s kterými oni bojují? No, americké. Tak. Teďka prodal. No, proč myslíš, že najednou Trump řekne, že zavraždou toho Chážukýho, kdo je vinen? Celý svět? Protože ten princ, který to tam, jeho tajná služba to tam vyvolil. Jo, tak to je jeho odběratel. On tam má za 300 milionů ročně zbraní. No, nebo 300 miliard, já teďka nevím, ale strašně peníze. Celkově, když tam byl vlastně v Saudské Arábii, tak uzavřel obchod na 400 miliard dolarů. 400 miliard dolarů, ale to jsou všechno zbraně samozřejmě. Tak a ještě tady mám velmi důležitou zprávu, a sice podíváme se do Itálie. Italská vláda je pod útokem, zrádci odhazují masky. Ta zpráva je ze včerejška, tak píše se v ní o sobotním setkání. Nevím, jestli to sobotní setkání bylo tuto sobotu nebo bude příště. Rozhodující bude sobotní večeře premiéra Conteho s Junckerem, protože italská vláda je pod útokem, zrádci odhazují masky. Conte si od ní slibuje, že intervence komise k reformám bude mít měkkou linii a zůstane zachován jak základní příjem, tak kvóta 100. Ale ve hře je hráč, který může vše radikálně změnit. Ministr pro evropské záležitosti Paolo Savona. V posledních měsících se neustále vyjadřoval proti Evropské unii. Nyní je ale podle zpráv z Corriere najednou tím nejzodpovědnějším ze zodpovědných, tedy jedním ze seznamu ministrů, kteří jsou ochotni udělat krok zpět a odstoupit, aby v uvozovkách zachránili zemi. Kvůli tomu, tedy té záchraně země, nesmíme změnit jen manévr, to je rovná se výši rozpočtového schodku 2,4% HDP. Těmito slovy Savona naznačil svou možnou rezignaci. Tento úplně odlišný scénář kompletně přepsal hlasy, které hovořily o Savonovi jako o černé labuti. Nyní se role ve vládě úplně vyměnily. Savona se stal triou a tria se najednou stal Savonou. To je poslední hnutí exekutivy, která se zmítá ve hře s nepředvídatelnými obraty. Generál Savona se mohl rozhodnout, že opustí bitevní pole. Takže to je taková rychlá zpráva z Itálie. Není to v žádné vládě úplně jednoduché. Vždycky se najdou zrádci. Vždycky. Jenom připomínám, že u Itálie tady vadí, že překročí ty 3%. Myslím, že to jsou 3%, 3,4 nebo kolik to je procent. Nevím, teď to přesně neřeknu. Ale že to stabilně překračují Němci a Francouzi nevadí. Ano, dokonce Marine Le Pen na to upozorňovala, že i Francie překročila tyto kvóty, ale tam to nevadilo. Protože tam je Macron. Protože přesně tak, ruka ruku meje, ano, jdou si na vycházející vstříc. Ale ostatní státy budou sankcionovat. Tady z toho jasně vidíme, že jak jsou si všichni rovni. Francouzi díky toho trpajzlíka Macrona poskakují u toho tahouna, u toho velkého psa Německa, aby se taky dostali k lizu, a v podstatě Evropské unii vládne Německo a to si dělá, co chce. Je to. Oni si to přestanou dělat, až tam budou mít ještě víc těch muslimů. Tak vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva ze zpráv, které jsme stačili přečíst a okomentovat. My se s vámi loučíme ze studia Beta. Samozřejmě, že vás ještě pozvu na článek od Petra Žantovského, který je pro vás připravený, a to je ode mě úplně dneska všechno. A Vladimíre, máš ještě ty nějaký komentář? Dobrou noc. Mějte se fajn a brzy nashledanou.